Takže nazdar, vítejte zpátky. Přišel jsem na jednu věc, že rozlišení si zmenšit nemůžu. Když hraju, tak proto jsem si ho nepřenastavil, ano. Ovšem jako 30 fps, mám na rozlišení nějakých 1200 na 864, že by? Nevím. Vylez. Oh, fuck. Jen sniperku nebo co? The fuck? To bylo retardovaný. A mám takový pocit, že bychom si mohli dát 2 hry, že by? Jo, ale nenávidím Semtex a M93 grafika. Je hrozně overpower, jako na to, že je to sekundárka. Je to it's too much overpowered weapon. Zmrdí. A co bych ještě řekl? Asi nic. Ty vole. Nevím, jestli k tomu kanálu bude mít i hned přístup LPMine, pokud ne, tak mu zase řeknu heslo. Jako to bylo s předchozím kanálem LP Vajdušek Studio. A smoke očividně laguje. Takže do smoku nebudu les, ani ho házet nebudu. Pokud to nebude nutné! Spadí ten enemy! Oh fuck. What? Aha. Kempy jsou úplně retardovaný. Nikdy jsem nepochopil, proč ty lidi kempí. Ovšem pokud nemají sniperku, jako u nějaký části lidí, kteří mají sniperku, bych to chápal, ale jako třeba z brokovnicí kempit to není moc dobrý. Nebo alespoň mně to nepřipadá, nevím jak vám, pokud jste kempři. Já rozhodně nepodporuji kempry. Ne, hajzl, suicide motherfucker, si dal. Nějaký nepřátelé sem očividně házejí flashbang, nikoho nevidím s flashbangem. Bude nějaký flash komando, že by kempit? Nevím, mám takový pocit, že tady kempí, nekempí. Zázrak! Chopper gunner, taková vyžíračka kill, prostě chopper gunner. Přijďte mi vyžrat všechny killy. Nenávidím chopper gunner, nevím proč, jako nenávidím ho, když ho mají nějaký spoluhráči. Když ho mají nepřátelé, tak ani ne. To beru. Jo, dobrý. Počkám, až se uklidně FPS. Jo, mohlo by to být lepší. Možná. Ne, počkej, to jsem nechtěl. Jo, možná ještě dneska natočím gameplay z Black Ops 2. A budeme si dělat plány do budoucna, nějaké retardované plány vymyslíme a budeme mít 100 000 odběratelů a budeme nejlepší youtubeři a mohl bych stlumit rybičky. Jo, mimochodem, kdo to neví, já mám vedle mikrofonu mám akvárko. Mikrofon je na stole a pod stolem je počítač. A za mikrofonem je, možná, že to nevíte, ale je tam monitor, což je taková kulová věc. Kvůli který se mi to laguje, ne, tam monitor je taková ta. Proč tady vysvětluju,
to je monitor, kde mám počítač a že mám po pravé straně mikrofonu akvárko. A proč se mi to nechce načíst? Crouch with the right shield to cover your feet and get maximum protection. Když se skrčíte s right shieldem, tak zakryjete svoje nohy a získáte maximální protekci, což je úplně coolové, ale jelikož Riot Shield nepoužívám, tak to nedělám ani. Jo, a nenávidím FM Fall. No, tady je to jenom Fall, ale v jiných Call of Duty, jako třeba Black Ops 1, Black Ops 2, tak jsou tam, jak je tam FN Fall. Ne, ty pičo. Au, jsem se lek. Ne, často. No, oni jsou tam 3 a nedokážu ho zastavit. Proč? Protože má shotguny. Ovšem, shotguny tady nejsou tak mocný. Mám moc citlivou myš. Nejsou tady... Čertu, já mám vážně moc citlivou. Nejsou tady... tak silný jako ne, to jsem nechtěl. Nejsou tady tak silný jako v Black Ops 2. To jsou hrozně silný, proto je používám. To je hrozně coolové. To jste mohli vidět i na tom intru. Když se dobře trefíte, říkám dobře, tak je to overpower, no stačí ten aim, jako zlepšit si ten aim, což máte za chvilku. Sam vytrolím kempa. Ty, how is this possible? Jo, aha, to je náš. Tak jdem vytrolit našeho kempra. To není náš, ty. No tam k němu letí. Ne. Granáta, on to přežije. How is this possible? Oh fuck! Nenávidím snipery. To komando pro je vážně hrozný. To se mi vůbec nelíbí. Třeba když jsme si dali... když jsem hrál nějaký quickscope mod, tak... Co to má být? S aukpárem kempí. Když se mi povedlo připojit na nějaký jenom quickscope server, tak já jsem tam prostě normálně quickscopoval, jelikož jsem pro sniper. Ano, a ano, první kill s touto úžasnou zbraní. Ona není overpower, ani není overpower, je prostě taková vyvážená. Hrozně moc lidí tady používá v Call of Duty. Ať už v Call of Duty Modern Warfare 2, nebo Call of Duty Modern Warfare 3. Nevím, jestli to bylo v MV1, ale mám takový pocit, že ne. Se nejvíce používalo AKčko. MV1 jsem hrál jenom jednou. A MV3 mám na Xboxu, tam na Xboxu používám jenom... lagla se mi myš. A na Xboxu používám jenom UMP45. A tu tím nádherným zakončením a tu tím úžasným skorem se s váma asi loučím a ještě tou baglou nebo laglou myší. A jo, ještě to jsem chtěl říct, že si budu kupovat nový mikrák. Tak čus. Takže když ho sejmu, tak naberu body. Ale když ho mají spoluhráči, tak to není moc dobrý. No mají úžasný skoro 9:12. Ale to je jenom kvůli lagům. Slyšel jsem nějakýho nepřítele. Jo, a možná... Oh fuck! A možná, že budou vycházet
takový retardovaný gameplay, kde budu já versus LPMind plus ještě Sheldík, nějak tak se prostě jmenuje. Je to nějaký retard, který si našel LPMind. Oh fuck you! To byla retardovaný. Kterýho si LPMind našel na Call of Duty, na Modern Warfare 2. A hraju spolu jenom Modern Warfare 2. A možná, že tam dám hardcore a uslyšíte, jak LPMind rageuje, když je tam hardcore. Začne mi tam nadávat, jak jsem retardovaný a jak jsem blbej a jaká jsem lama, když tam dávám hardcore. LPMind, pokud se na to díváš, tak je to pravda. Dáme si tam rozlišení. Takový. Zkusíme to.